Druhá polovina srpna je tady. Začínají kvalifikace na nadcházející brazilský CSGO Major, Saska E-League startuje nečekaně až v neděli, G2 eSports přivedli nové hráče a Odin získal významnou investici. Opět se toho stala celá řada, tak pojďme na to. Česká jednička vstupuje do dalšího splitu Saska E-League opět v roli obřího favorita. Je čas, aby vstoupila do historie? 6 titulů v řadě z jedné soutěže, to je něco, co domácí scéna nepamatuje a Sinners tak mohou udělat významný zářez. Už jejich dosavadní počin, tedy 5 titulů ze Saska E-League a ovládnutý Saska E-Cup Summer 2022, jsou více než přesvědčivé, ale 6 a navíc vednout pohár před plnou letňanskou halou během finálového víkendu na 4Games, to je velká meta na domácí scéně, pro kterou tým jednoznačně jde. Už v pátek 2. září chystá Saska v rámci svého atria na nových kancelářích na pražské Bořislavce e-sportové odpoledne nejen pro děti, tedy navrátil se do školních hlavic, ale také pro všechny, které e-sport zajímá a baví. K dispozici zde budou v podvečerních hodinách počítače, konzole, ale celá řada hráčů a zajímavých hostů. Více informací už brzy, takže si datum zapište do svých kalendářů, protože si máte na co těšit. Český startup Odin je jednou z předních B2B platform, která poskytuje sázkovým kancelářím kurzy na e-sportové zápasy, k čemuž využívají pokročilou datovou analýzu i moderní technologie typu machine learning. Společnost, která vznikla v Praze, působí po celém světě a na další rozvoj nyní získává velkou investici v hodnotě 4,5 milionu dolarů. Gratulujeme a držíme palce. A v dnešním díle se nevyhneme ani přestupu. Tentokrát však nepůjde o ty na domácí scéně, nýbrž o Tier 1 tým G2 eSports. Ten oznámil dva nově příchozí hráče, kterými jsou Australian JKS, který jako stand-in sestřel své nové spoluhráče ve finále Intel Extreme Masters Katowice 2022, kde hrál za FaZe. Tím druhým je pak dánský in-game leader Rasmus Hoči Nielsen, který působil naposledy v Copenhagen Flames. Nezbývá než se jen těšit, co obměněná ambiciozní sestava dokáže na samotném serveru. Na závěr je ovšem také důležité zmínit, že Saska E-League nezačne dle původního plánu v sobotu, ale až v neděli o 16.30 zápasem Cryptova Entropic Prague. Více informací naleznete v sekci Saska E-League CSGO na našem Saska eSport webu. To bylo, dámy a pánové, z dnešního dílu vše. Nezapomeňte ovšem, že na webu www.saskaesport.cz pro vás tým redaktorů každý den chystá celou řadu článků, novinek a informací, které se týkají všemožných e-sportových titulů. Tak zase opět někdy naslyšenou.